není. Už se chytali, no. Ale ani jako nějaký, to tam je jako výletní, nějaký jako... Ne, to možná já myslím nějaký motorový člověk, ne, Já ti to připomenu, Pavle. Co si trefil, velký hovno? Medvěda. Jo. No jo, to musí mít velký jak lupu, ty vole. No, to byla poslední. Tam byla velký, teď tam ani nebyl. Byla druhá. Zrovna vyberou to střílení tady, kde fouká nejvíc, víš? Právě. Jako o tomu větru. Určitě mají odlehčený diabol. To je jasně. Jo! Máme dva body. Mám nelíbí protivníků. Že ty malý skůr. Malý, jo. Prostřední nemusou pšenici. Budej proces za 500. Na rožičky. Jo, hezky. Postoj na střelbách, tohleto. Jo, ano. Dostanou roj, tak... To je hasič, ne voják. Tak a teď jste nám rozhodili teda. Jo, už je ve formě. To je poslední, jo. Zkus nějak odrazit na stranu. Jo, skoro!